My vás tady vítáme u našeho nového videa, které ponese název Top 20 jezdců, které se vyplatí v letošní sezóně sledovat. Já jsem Honza Moravec, je tady se mnou Vojta Růžička. Dobrý den. A já vám ve stručnosti vysvětlím, o co půjde. Jsme s Vojtou vybrali 20 závodníků, které podle nás se vyplatí sledovat v letošní sezóně, že by mohli překvapit nebo třeba prorazit, mít průlomovou sezónu, mohli by být dobří, ale nepočítá se s nimi tolik, takže nečekejte, že tady budou lidi jako Remco Evenepoel, Primož Roglič nebo Tadej Pogačar, budou to jezdci, tak říkají, z toho druhého sledu a my asi jdeme na to. Vybrat tu naši dvacítku, každý máme 10 jezdců, budeme se střídat, každý představí těch svých 10 favoritů, takže Vojto, začni s tím svým prvním. Tak já jsem jako prvního jsme tady vybrali Ivana Garciu Gortinu, což je tedy závodník, který teďka nově bude závodit za Movistar po té, co tedy předchozí 3 sezóny strávil v Bahrajnu, vlastně v týmu Bahrajn působil od jeho vzniku a teďka až do roku 2023 by měl závodit za tým Movistar teda. Co se týče jeho úspěchů, tak zatím má vítězství v etapě na Kalifornii, na Paříž-Nice, má pódium ze závodu z té GP de Montreal. A co se týče jeho specializace, tak je takový klasikář, ale má hodně rychlou koncovku a jeho hodně velkou doménou, bych řekl, jsou sprinty po těžkých etapách. Takže podle mě klasiky či etapy na Grand Tour by mohly být jeho specializací a příštím roce bychom o něm mohli tedy docela dost slyšet. Myslíš v tomto roce ještě už? Vlastně v tomto roce, na nadcházející sezóně. Tak, moje první volba to je Case Ball z týmu DSM a musím říct, že bylo dost těžké vybrat z týmu DSM jenom minimum jezdců, protože z toho týmu bychom mohli vybrat prakticky kohokoliv, kdo by mohl, protože ta líheň talentu je opravdu neskutečná, ale moje volba padla na tohoto vytáhlého nizozemského sprintera, který má za sebou 2 sezóny vlastně v sestavě Sunweb od letoška DSM a během těch 2 sezon se dokázal vypracovat mezi spurterskou špičkou, mezi elitu do takové a musí se s ním počítat. Vlastně už na Tour 2019 jsme ho poprvé zaregistrovali, kdy v těch spurtech začal postupně nahrazovat Michaela Matthewse, který se tam nepotkal s formou a Case Ball ho tam skvěle zastoupil a na loňské Tour de France dostal od svého týmu naprosto jedinečnou exkluzivní podporu. Byl v první polovině závodu, ten rozjížděcí vlak jeho nejdominantnější pravděpodobně a Case Ball jen těsně nedokázal přetavit tady tu podporu ve vítězství, vždycky mu kousíček chyběl, ale jinak už má na svém kontě výhry například z závodu kolem Kalifornie nebo kolem Algarve a já si myslím, že letos se vyplatí sledovat, protože podle mě ještě zrychlí a může patřit k úplně tomu absolutnímu top, co světový sport nabízí. Tak to určitě Case Ball byl jeden z objevů loňské Tour de France, ale já se tady přesunu k mému druhému závodníkovi a to je Florian Senechal. Florian Senechal tedy jezdec týmu Quickstep závodil až do roku 2017 za Cofidis a poté tedy přestoupil do belgické sestavy a tam má smlouvu až do konce letošní sezóny. A taky bych řekl, že to je jeden z těch objevů té loňské sezóny, ačkoliv Florian Senechal už je mu 27 let a v peloton už nějakou dobu působí, ale v konkurenci lidí jako byl jako je Zdeněk Štybar, jako je Yves Lampard, Kasper Asgreen, tak se nějak nemoc neprojevoval a teďka v loňské sezóně právě na klasikách už jsme ho poprvé zaregistrovali. Má například třetí místo z Bretagne Classic, má druhé místo z Gent ve Velgem, takže se s ním musí počítat a podle mě by to mohlo být jeden z těch závodníků, který si nebyl ostatní tolik hlídat, mohou se spíš soustředit na jiné jisté z Quickstepu a Florian Senechal by právě se mohl dojet klidně i pro vítězství na nějakém monumentu, proč ne, jako třeba závod kolem Flandermu vyloženě sedí si myslím, takže Florian Senechal se podle mě určitě vyplatí sledovat v nadcházející sezóně. Senechal už je pro Dekerik určitě skvělá herní karta, ale já se posunu dál a vybral jsem Aureliana Paré Pentreho z týmu Aže Desert Citroën, který přednedávnem vyhrál úvodní závod letošní sezóny Grand Prix Marseille, což byl možná trochu šok, protože
Aurélien Pénépantre, 24-letý Francouz, a je velká otázka, co od něj čekat, co vlastně je v jeho schopnostech, protože na své debutové Grand Tour na Giro 2020 dokázal skončit 16. celkově, což je poměrně obdivuhodný výkon. Byl v top 10 na týdenních závodech, jako kolem Lucemburska, kolem Valonska, blízko top 10 byl na Paříž-Nice, atakoval výhry na francouzských jednorázovkách a právě na závodě kolem Marseille přesprintoval například Briana Coquarda nebo Matea Trentina či Tomase Budata, což jsou opravdu rychlí závodníci. Takže se dá předpokládat, že v Aurélienovi Pénépantre se skrývá hodně velký talent. V AG Desert má navíc smlouvu ještě na jednu sezónu a letos by se navíc měl představit na ardenských klasikách, kde by mohl s Benoitem Cosnefroem vytvořit skvělou údernou dvojici a navíc i na Tour de France. Takže uvidíme, co nám předvede. Je vidět, že umí jezdit do hor, že umí i zasportovat. Takže kdo ví, kam se jeho kariéra bude směřovat, a podle mě se vyplatí rozhodně letos sledovat. Může patřit na některých závodech k těm černým koním nebo k velkým překvapením. Má to na dalšího velkého univerzála v pelotonu, co se podle těch jeho výsledků. Ale můj další závodník, na kterém jsme se oba shodli, že by neměl tomu chybět, a to je tedy Tomáš Pidcock, 21-letý závodník, který teďka nově přestupuje do týmu Ineos Grenadiers. Bude to jeho první sezóna na silnici, vlastně, kde by měl nebo první angažmá v profesionálním silničním týmu. A on se zatím takový podobný typ jako Matěj van der Poel kombinuje disciplíny. Nedávno byl čtvrtý na mistrovství světa v cyklokrosu, teď bude se chystat na olympijské hry v Tokiu, ale na horských kolech. A co se týče toho silničního programu, tak Tomáš Pidcock by měl ještě nejprve, než se přesune na silnici, tak by měl teďka v únoru absolvovat ve Španělsku Mediterranean Epic, tedy závod na horských kolech, a poté by měl na silnici začít závodem Volta Algarve, pak by měl pokračovat přes klasiky jako Omlobet Neusbad a Kurne Brusel Kurne, a Strade Bianche by měl absolvovat, což je podle mě závod, který mu sedí hodně. Tam bych se představoval, že právě na těch ardenských klasikách, závodech jako je Strade Bianche dále, tak by měl být k těm nejlepším v budoucnosti patřit. A chce v budoucnosti, nebo v této sezóně chce absolvovat ještě Vueltu. Vyloučil účast na Paříž-Roubaix a na Tour de France rovnou dopředu, ale právě Vuelta by měla být jeho první Grand Tour, kterou by měl absolvovat letos. A všeobecně je to závodník, který je vítězem Baby Gira, má vítězem juniorského Paříž-Roubaix, takže je to jeden z těch asi největších talentů, které v současnosti máme. A uvidíme, zatím se neví právě, jaká bude jeho specializace. Vypadá to, že by mohl být klidně i jezdec na celkové pořadí, ale zároveň by mohl být klasikář, takže uvidíme, kam se budou ubírat jeho kroky. Pidcock je určitě skvělý univerzál a je to vlastně další z těch vynikajících vlastně multitalentů, podobně jako Wout van Aert nebo Matěj van der Poel. A na Pidcocka jsem opravdu hodně zvědavý, ale já se posunu dál, protože moje další volba je už poměrně zaběhlé jméno v pelotonu, ale stále 24-letý Francouz David Gaudy s týmu grupama FDŽ. Ten talent, o tom se ví, ale musí ho ještě naplno prokázat. Gaudy je vítěz Aveniru, vyhrál závod Míru, oboje v roce 2016, a myslím si, že letos by definitivně mohl vystoupit ze stínu Thibauta Pinota a stát se vlastně tím druhým velkým lídrem týmu grupama FDŽ na Grand Tour, což už nám ukázal ty své schopnosti loni na Vueltě, kde dokázal vyhrát dvě etapy, skončil osmý celkově, což bylo naprosto skvělé. Má velmi dobré výsledky i na týdenních etapácích a letos má v plánu Paříž-Nice, ardenské klasiky, Dauphiné a Tour de France jako vrchol sezóny. A navíc, vzhledem k tomu, že Thibaut Pinot ohlásil pravděpodobnou účast na Giro, tak by Gaudy měl dostat tu roli lídra ve Francii a já si myslím, že určitě má šanci dostat se minimálně do top 10 a případně zabojovat třeba i o bílý dres, i když konkurence s Tadejem Pogačarem bude opravdu těžká, ale proč by Gaudy nemohl překvapit? Tak top 10 Grand Tour už má z poslední Vuelty, takže na Tour de France určitě bude patřit těm černým koním. Ale můj další závodník, který jsem vybral, je Andreas Leknessund. Závodník, kterému je teprve 21 let a je to jeden z těch odchovanců norské cyklisty, konkrétně týmu Uno X. A teďka přestupuje do týmu DSM, tedy do bývalého Giantu. A je to jeho specializací hlavní jsou časovky, je tedy výborný časovkář, je dvojnásobný mistr světa, mistr Norska
v časovce. A má i dobré úspěchy z mistrovství světa v těch juniorských kategoriích, ale moc se neví, jestli by se třeba chtěl v budoucnosti zaměřit i na týdenní závody nebo na celkové pořadí, protože takové týdenní závody jako Trno Adriatico, kde je například jenom jedna časovka a jeden kopec, tak ty by mohly sedět. A je to určitě teďka z těch závodníků, kteří vstupují, mají první profesionální smlouvu nebo vstupují poprvé do World Tour, tak je to podle mě jeden z těch největších závodníků společně s Tomasem Pidcockem, asi bych řekl. A tým DSM může být velice dobrý tým pro jeho rozvoj, protože ty talenti v tomto týmu skutečně kvetou. Nedávné příklady, například Mark Hirschi, ačkoliv tady v týmu už není, ale právě tým DSM Mo Giant ho vychoval. Je to tak, DSM je opravdu skvělá líheň, jak už jsem to říkal třeba u Kese Bola, ale já se posunu dál, protože moje další volba je Fausto Masnada z týmu Decani Quickstep. Tento 27-letý rodák z Bergama, čeká ho první kompletní sezona s týmem Decani Quickstep, kam přestoupil v sezóně 2020 po té, co bylo oznámeno, že tým CCC nebude pokračovat, takže vlastně v průběhu sezóny. A předtím ještě hájil barvy týmu Androni Giocattoli, v jejichž barvách dokázal třeba vyhrát i etapu na Giro. Loni se na italské Grand Tour předvedl ve skvělém světle, skončil 9., 6. byl na Tirreno Adriatico, 5. na Tour of the Alps v roce 2019. A Fausto Masnada by i letos měl zamířit na Giro. Proč by tam nemohl zopakovat ten úspěch z top 10? Akorát tady vidím jednu jedinou překážku a ta se jmenuje Remco Evenepoel a týmové ambice na tohoto mladého Belgičana. Jestli náhodou nebude Fausto Masnada donucen i násilím pracovat pro Remka Evenepoela, což jsme viděli třeba na Stelviu, že úplně dobře nedopadlo, kdy tam Masnada za Almeidou trucoval a pomoci mu nechtěl, ale podle mě, i kdyby Masnada měl být Evenepoelovi kruce, tak ty jeho schopnosti na top ten stačí a mohl by i jako super domestik proklouznout do nejlepší desítky. Určitě, viděli jsme třeba i na těch týdenních závodech na Tirenu, zajel výborně, takže i tady mohla být jeho specializace na ty týdenní závody. Tak můj další jezdec, tedy Pavel Sivakov, jeden z těch lídrů týmu Ineos, o kterém se tolik nemluví, je to tedy závodník, kterému je 23 let, je to odchovanec tedy BMC Development týmu a v roce 2018 přestoupil do týmu Ineos a má tam smlouvu až do roku 2023, takže Ineos s ním má dlouhodobější plány, si myslím. A co se týče těch dosavadních úspěchů, tak v roce 2017 tedy ovládl Junior no Baby Giro a v roce 2019 byla taková ta jeho první průlomová sezóna, kdy poprvé se dostal lídrovskou pozici na Giro. Tenkrát, když si Egan Bernal zlomil klíční kost, takže lídrem se stal Pavel Sivakov a obsadil 9. místo, také předtím vyhrál závod kolem Alp a vyhrál závod kolem Polska. A pak i v roce 2020 měl dobré výsledky, měl 2. místo hned v lednu na Cadel Evans Great Ocean Road Race a měl být lídr, nebo měl být hlavní domestik poté na Tour de France pro Egana Bernala, ale hned v první etapě se několikrát spadnul a zdál se, že ji odstoupí, ale nakonec tedy dokončil a ještě v tom třetím týdnu zapracoval. Co já si myslím, tak on má velice dobrou časovku, takový podobný typ jako Bradley Wiggins, jede si svoje tempo v kopcích a pak se to snaží dohánět v časovce, ale co jsem slyšel i vyjádření například Luka Raua, tak ten říkal, že Pavel Sivakov skutečně ta jeho forma jde nahoru a já si myslím, že v tom roce už by mohl být jeden z těch nejdůležitějších mužů. Zatím se neví, na co pojede, ale očekávám, že pojede na Tour de France, protože na Giro už by měl jet Egan Bernal a Theo Hart. Takže Pavel Sivakov by měl být hlavní domestik na Tour de France pro Granta Tomase a podle mě by v případě i neúčast nebo nějakého problému mohl být klidně jako spolulídr týmu celého. Uvidíme, snad se Sivakovi vyhnou ta zranění, která ho právě třeba na Tour de France hodně limitovala a hodně odstranila vlastně z těch bojů, alespoň třeba o etapu nebo místo Egana Bernala o celkové pořadí, ale já se posunu dál, protože moje další volba je Benoît Cosnefroy z týmu Agen Hazard Citroën a tento 25-letý Francouz, bývalý mistr světa do 23 let z Bergenu z roku 2017. Poprvé se projevil vlastně až loni na Tour de France výrazněji, kde
dva týdny jezdil v puntíkovaném dresu, o který přišel až poslední týdnu, ale mimo to je vítězem už řady menších klasik ve Francii, vyhrál i závod Étoile de Bessèges v roce 2020 a navíc po té Tour de France loni se ve skvělé formě představil na klasikách, skončil druhý na volonském šípu pouze za Markem Hirschim. Na brabantském šípu se vlastně jako jediný udržel z dvojici Julien Alaphilippe a Mathieu van der Poel, což už nějaké schopnosti chce. A skončil druhý na Paříž Tour, kde ho přesportoval pouze Søren Krag Andersen. A to jsou všechno už jako významné závody a Cosnefra na nich má solidní úspěchy. Já si myslím, že letos právě bude na těch ardenských klasikách patřit k těm černým koňům, může své soupeře řádně prohánět, měl by jet i Tour de France, takže uvidíme. A na tohoto Francouze já ho budu určitě sledovat a určitě od něj mám poměrně velká očekávání, že může být právě tím černým koněm a velkým překvapením. Mě hodně Cosnefra překvapilo především na Valonském šípu, kde ukázal, že může se na ardenských klasikách rovna s těmi nejlepšími. No, ale můj další zjezdec, taky už dost zaběhnuté jméno v pelotonu, je Giulio Ciccone. Giulio Ciccone, tedy 26-letý závodník, odchoven z týmu Bardiani a od roku 2019 závodí za Trek. Kde má tedy smlouvu do konce letošního roku, ale já bych tak typoval, že v tomto týmu zůstane, protože se mi zdá, že tam je spokojený. Zatím má tedy i to dvojnásobný vítěz etapy na Giro, poprvé vyhrál v roce 2016 ještě v Bardiani, a v roce 2019 na Giro si pamatujete, vyhrál tu etapu přes Mortirolo, kde porazil ve sprintu poté Honzu Hirta, takže navíc na Giro poté ještě získal modrý dres, takže a ještě v té samé sezóně poté vezl i žlutý dres na Tour de France, takže ta sezóna 2019 byla pro něj hodně průlomová a v loni se například výborně prezentoval na závodě kolem Lombardie, ale já si myslím, že letos už by mohl zkusit i konečně vést tým na Grand Tour, Majet Giro a Majet Vueltu, takže na Giro by měl být spolulídr s Vincenzem Nibalim, což by hodně zajímavá dvojice, podle mě oba takový útočné typy, tady, kteří se nebojí útočit, což by mohlo konečně přidat i na atraktivitě toho závodu. Takže na to se docela těším. Má mimo toho jet i například závod Tirreno Adriatico nebo závod kolem Katalánska, takže Giulio Ciccone by letos mohl konečně se i prorazit v tom celkovém pořadí na Grand Tour, si myslím. Podle mě na Giro ještě úplně tu líderskou roli nedostane, tam to bude všechno kolem Nibaliho a Baukeho Molemy, ale právě Vuelta by měla být ta první příležitost, kdy si Ciccone zkusí vést ten tým, protože ty schopnosti vrchařské v něm na to jsou a určitě tady ta ambice bude. Ale já se posunu dál, pro také jezdec na 3-týdenní závody a to je Hugh Carty z týmu EF Education Nippo. Obrovský britský talent, takový postupně broušený diamant, který začíná pomalu dobývat ten cyklistický vrchol. Do cyklistiky se poměrně překvapivě dostal přes tým Caja Rural, takže přes španělskou sestavu, což pro britského cyklistu není úplně běžná cesta. V roce 2017 ale angažoval Jonathan Wouters do sestavy tehdy ještě Cannondale Drapac, nyní už EF Education Nippo. A Carty se postupně vyvíjel, nikam nebyl tlačen, postupně rostl a dozrával a už na Giro 2019 skončil celkově 11., ale naplno se předvedl až na loňské Vueltě, kde skončil třetí a na vítězného Rogliče ztratil pouze minutu 15, což je opravdu neskutečné. Navíc vyhrál etapu na mýtické Angliru a byl jednou z nejvýraznějších postav celého závodu. Letos by se měl objet na startu Tour de France, pravděpodobně jako lídr, možná spolulídr, uvidíme, jaké budou plány Rigoberta Urana. A já si myslím, že Hugh Carty se určitě vyplatí sledovat a nebojím se říct, že ve Francii může útočit znovu minimálně na pódium. No, tak na Vueltě se klidně mohl stát i vítězem celkovým, takže proč ne? Můj další závodník je tedy Mikkel Bjerg, tento 22-letý závodník, odchovanec týmu Axons-Hagens Bermans a teďka závodí tedy za tým UAE, kde má smlouvu až do roku 2022. A je především známý jako výborný časovkář, je to trojnásobný vítěz časovky do 23 let, kdy se mu podařilo vyhrát třikrát za sebou, v letech 2019, 2018 a 2017. A na loňském Giro byl poměrně dost vidět, když se naskakoval do úniku a snažil se zvítězit v etapách,
což se mu několikrát skoro povedlo a nakonec se nic nezískal, ale já si myslím, že na to už by klidně mohl patřit těm nejvýraznějším závodníkům na Grand Tour, kdyby mohl sbírat etapy z úniku, mohl by vyhrávat časovky, takže Mikkel Bjerg pro mě určitě jméno, které se vyplatí sledovat. Zatím se neví jeho program moc, ale taky bych tak čekal, že to bude asi Giro, uvidíme, jestli zkusí Tour de France a tam to bude se točit hodně kolem Tadeje Pogačera, možná Marka Hiršio, takže jestli by se třeba i tým UAE vzal jako podporu pro tyto dva závodníky, tak by to určitě byla dobrá volba. Bjerg je určitě obrovský časovkářský talent, který v týmu UAE může jenom vyrůst, ale já se posunu dál, protože mým sedmým jezdcem je jeden z nejzkušenějších z tohoto seznamu, Warren Barguil, někdejší vítěz puntíkovaného dresu a dvou etap na Tour de France z roku 2017 z týmu Sunweb, ze kterého ale po této sezóně odešel a v roce 2018 byl absolutně nevýrazný v týmu Arkea Samsic. Ale postupně se začíná znovu zvedat ta jeho kariéra, prožívá takový restart povedený, což mu určitě přejeme, ne, protože Barguil je obrovský vrchařský francouzský talent, někdejší vítěz Aveniru, etap na Vueltě, a v roce 2019 už se na Tour de France dokázal pak vrátit zpátky do nejlepší desítky. Loni, kdyby nepomáhal Nairu Quintanovi, který tam pak trpěl problémy, tak možná by, kdyby tam sledoval své ambice, tak možná by znovu tu nejlepší desítku mohl dobít. Ale podle mě letos má ambice na klasiky, kde by mohl patřit takovým černým koňům, jezdece, kterým se nebude tolik počítat, ale schopnosti na to má, pokud se vrátí v plné síle, ve které jsme ho viděli dříve. A hlavně jeho hlavní cíl bude Tour de France, kde už dopředu vyhlásil útok na žlutý trikot na Mur-de-Bretagne. Jako rodák z Bretagne by se chtěl v domácím regionu obléknout do žlutého trikotu. Takže podle mě se Warren Barguil bude určitě jeden z těch jezdců, které se vyplatí sledovat, hlavně směrem k blížící se Tour de France potom. Jeden závodník, který vždycky má jednu dobrou sezonu, pak o něm chvíli neslyšíme, ale on už byl jednou zvažoval konec kariéry, ale nakonec to ještě rozmyslel, což je určitě dobře pro fanoušky, protože ještě má co nabídnout určitě pelotonu. Tak teď já jsem si vybral jako dalšího závodníka Jaspera Philipsena, který závodník, kterému je 22 let, taky další odchovanec týmu Axens Hagens Bermans. A teďka závodil za tým UAE mezi lety 2019-2020 a teďky tedy pro letošek přestoupil do týmu Alpecin Phoenix, což je podle mě pro něj hodně dobrá volba, ačkoliv se jedná tedy o v uvozovkách krok dolů, protože to není tým World Tour, ale je to jenom pro kontinentální tým. A ten tým obdržel divoké karty na všechny Grand Tour, takže Jesper Philipsen by se měl, ačkoliv se jedná o pro kontinentální tým, zúčastnit všech těch velkých závodů. Mohl by letos se poprvé předvést na Tour de France a loni na Vueltě, hlavně ten jeho podzim na loňské sezóně byl hodně dobrý, protože vyhrál etapu na Vueltě, vyhrál etapu na Big Bang Tour a podle mě by mohl letos se třeba ukazovat i na těch trochu lehčích klasikách, jako je Les Samin, jako je Neckar Corse, třeba i ty závody, jako je Gent-Wevelgem by mohly svědčit, protože to je trochu podobný závodník, jo, bych řekl malinko Alexander Kristoff, že zvládá ty těžké spurty a má podle mě docela velkou výdrž, takže letošní sezona by mohla být pro něho docela průlomová. Je to tak, Jasper Philipsen tím krokem do Alpecin Phoenix určitě neudělal špatně, protože i tam se i ti umí pracovat s talenty a hlavně přítomnost Matěje van der Poela zajistí pozánku téměř kamkoliv, takže podle mě skvělý krok a na Jaspera Philipsena jsem v týmu Alpecin velmi zvědavý, ale já se posunu dál, protože další zkušený jezdec, kterého jsem zvolil, bude znovu z týmu Ager Desert Citroën a tentokrát je to Bob Jungels. Bob Jungels má za sebou skvělé výsledky, ale tento Lucemburčan měl loni naprosto špatnou sezónu, kdy se vlastně krom domácích mistrovství nedokázal dostat do nejlepší trojky. Přitom je to někdejší vítěz Liège-Bastogne-Liège, Courne-Bruxelles-Courne, vyhrál bílý trikot na Giro, získal tam šesté místo na italské Grand Tour, ale právě ta loňská sezona byla takovým sešupem dolů, Junglesovi se nevedlo, nebyl vidět, nebyl výrazným závodníkem a ta změna prostředí si myslím, že mu může jenom prospět v týmu a že Desert by měl dostat určitě větší volnost, především asi spíš na ty ardenské klasiky,
ale v plánu má třeba i Ronde van Vlaanderen, kde by ve spojení s Gregem van Avermaetem, Oliverem Naasenem mohli vytvořit naprosto smrtící trio, které by mohlo ten peloton naprosto rozcupovat. A na těch ardenských klasikách zase třeba s Benoitem Cosnefroem můžou vymyslet spoustu věcí a jeho dalším vrcholem by měla být Tour de France Junglese, kam až Desert obecně posílá nebo chce poslat velmi silný tým, takže na to jsem zvědavý a podle mě Jungles bude mít letos znovu dobrou kvalitní sezónu, ve které se vrátí a budeme o něm znovu slyšet a budeme ho vidět. Hodně velký univerzál, má první měsíčku z Grand Touru, vyhrál Dlážděnou klasiku, vyhrál Ardenskou klasiku, výborný časovkář, takže určitě je mnohé velké spektrum závodů, kde může uspět v příštím roce, no vlastně už v tomto roce. Můj další závodník, tedy Ben O'Connor, tento 25-letý závodník po tedy třech letech v týmu NTT nebo Diamond Gen Data teďka přestoupil do týmu AG Desert Citroën, kde má tedy smlouvu jenom na jeden rok, ale protože asi tým chce vědět, jak se bude prezentovat, protože on byl hodně velký talent, hodně se s ním počítal vlastně i Roman Kreuziger, když přestupoval do týmu NTT nebo Diamond Gen Data, tak mluvil o tom, že Ben O'Connor by měl být lídr na Grand Tour, což ale určitě nepotvrdil, protože zůstal daleko za očekáváním. Vlastně jediný úspěch tenkrát byl vítězství v etapě na Tour of the Alps. Ale teďka na Giro jsme zase se zdálo, že by se mohl konečně probrat. Vyhrál vlastně etapu na Madonna di Campiglio, což byla jedna z těch nejtěžších etap a několikrát se prezentoval i jedno má další druhé místo na Stelvio, byl vlastně výborně přijel Stelvio, takže na Giro byl hodně vidět a v týmu AG Desert teďka po odchodu Romana Bardetta a Pierre Latoura se ten tým soustředí, vypadá spíše na klasiky, přivedli jména jako Greg van Avermaet například, takže podle mě Ben O'Connor by měl jet i Tour de France a ačkoliv si myslím, že tam bude spíše chodit po těch etapách, tak ten lídr tam žádný na celkové pořadí nebude, takže by může klidně i zkusit celkové pořadí, ale to ještě uvidíme. Je to tak, Ben O'Connor na Giro si de facto asi zachránil kariéru, tým AG Desert po něm sáhnul a podle mě, pokud se Ben O'Connor osvědčí, tak tam smlouvu prodlouží, že asi bude oboustranný zájem pokračování té spolupráce, ale mým dalším jezdcem je brzy 31-letý rodák z Guernicy a to je Peyo Bilbao, který nyní podle mě je na vrcholu sil, takový jezdec, který postupně rostl a nyní rozbaluje to, co v něm je, protože ve své kariéře sice prostřídal už tři týmy, Euskaltel, Euskadi, Caja Rural, Astana a teď právě Bahrain McLaren loni, letos Bahrain Victorious a nyní právě už se dokáže dostat nebo ukázal, co v něm opravdu je. Sice má za sebou výhry na Giro, ale loni výborně Tour de France, kde byl nejdůležitějším domestikem pro Mikela Landu a pak hned naskočil na Giro, kde skončil na neuvěřitelném pátém místě, což možná nikdo nečekal od Peya Bilba, takže o těch kvalitách nás přesvědčil a navíc letos by měl znovu objet dvojblok Giro Tour po boku Michaela Landy a já si myslím, že pokud se Landovi nebude dařit někde ztratí, tak Bilbao by mohl být skvělým náhradníkem vlastně v té roli lídra na jedné nebo na druhé Grand Tour. Hlavně se převedl v etapě přes Stelvio, kde tam vlastně, když nepočítáme Joe Hindleyho a Tahar, tak tam měl prakticky nejlépe ze všech a pokud letos Bahrain dá z pozice mu spolu lídra na Giro společně s Mikelem Landou, tak to bude jedna z těch dvojic, na kterou se opravdu těším, protože to může klidně zamíchat tím celkovým pořadím. No a můj tedy poslední jezdec je tedy Guillaume Martin, taky už trochu zabrnuté jméno v pelotonu, je mu 27 let a dlouho jsme ho znali z týmu Vanty, kde tedy si naskakoval do úniku na Tour de France, ale v loňské sezóně se nám ukázal, že může velice dobře zajet i celkové pořadí. Když tedy přestoupil do týmu Cofidis a na Tour de France mě až překvapil, jak dlouho se držel na třetím místě. Vlastně se zdálo, že by mohl být i kandidátem na celkové pořadí po té, co vypadl Thibaut Pinot, tak se zdálo, že Romain Bardet a Guillaume Martin zachraňovali Francii, ačkoliv tedy nakonec se to ani jednomu nepovedlo. Ale Guillaume Martin
vlastně poprvé selhal až v té etapě na Pass the Payroll, kterou vyhrál tady Daniel Felipe Martinez, tak tam poprvé odpadl, což byla myslím 14. etapa, tak a do té doby držel třetí místo a pak se ještě udržel a nakonec se odnesl z Tour de France 11. místo, což samozřejmě mohlo to být o hodně lepší a zdálo se, že to bylo lepší, ale 11. místo je zatím jeho maximum a já si myslím, že v letošním roce by mohl znovu jet, má jet znovu Tour de France, takže proč by nemohl tentokrát mu vyjít ta první desítka a podle mě má i šanci na první pětku, pokud by se mu nějak dařilo. A ještě na Vueltě se loni prezentoval výborně, když se odnesl, nebo stal se vítězem vrchářské soutěže, takže kvality v kopcích určitě má a může sázet na nějaké útoky dále od cíle a klidně by mohl se podívat a vyhrát nějakou etapu třeba i. Mně se právě hodně líbil na loňské Vueltě, kde byl aktivní, naskakoval si do úniku a bojoval o ty etapová vítězství pravidelně, bohužel mu vždycky uniklo o kousíček, ale to už je cyklistika a také od něj čekám letos, že by mohl se ještě posunout výše v té své kariéře. A úplně posledním městcem, kterého jsme vybrali, je Rus Alexander Vlasov, 24-letý závodník, má v sobě obrovský talent, což prokazuje dnes a denně pomalu. Odchovanec Gazpromu, takže tradiční ruské stáje, přestoupil do Astany, je vítězem juniorského Gira z roku 2018, skončil pátý na Tyrenu Adriatiku, byl třetí na závodě kolem Lombardie a vyhrál klasiku Mont Ventoux Challenge, což je závod, který finišuje právě na slavné Mont Ventoux a porazil tam jezdce jako Nairo Quintana nebo Richie Porte, což jsou opravdu zaběhnutí vynikající vrchaři. Vlasov ty schopnosti vrchařské má opravdu excelentní a podle mě v týmu Astana bude dál i růst. Sice tu byly spekulace o jeho možném přestupu do týmu Ineos, ty se ale nakonec nepotvrdili. Ale mně se Vlasov líbil, na Vueltě byl sympatický, sice ztratil hned v úvodu, nepovedl se mu ten začátek, protože už předtím nastoupil na Giro, ze kterého odstoupil hned v druhé etapě kvůli tím střevním problémům, ale na Vueltě pak po té ztrátě v úvodu závodu sympaticky likvidoval, útočil na nejlepší desítku, která mu nakonec unikla o 2 vteřiny oproti Alejandro Valverdemu a letos by se měl ukázat na Giro a já od něj čekám opravdu velké věci, minimálně top 3, říkám, Vlasov. A podle mě Vlasov se opravdu vyplatí letos sledovat. Jak jeden z těch největších objevů té loňské sezóny a z nějakého důvodu se o něm tolik nemluví, jako třeba o Joel Almeidovi, nebo o Tao Hartovi, nebo Jay Hindleyovi, ale Alexander Vlasov, podle mě, my jsme tady dělali World Predictions v jednom z předchozích videí, tak já jsem můj tip byl, že Alexander Vlasov vyhraje Giro, což je samozřejmě trochu vážně odvážné, ale někdy v budoucnu byste mu to mohl klidně povést a teda klidně i letos, protože podle mě ta jeho kariéra pojede hodně raketově nahoru. Mohlo by navázat na právě jezdce jako třeba Pavel Tonkov nebo Denis Menchov, tady na ty slavné ruské jezdce na celkové pořadí, Vlasov na to určitě schopnosti má. A to bylo našich 20 jezdců. Možná uděláme dalších 20, pokud na to najdeme čas a pokud o to budete mít zájem, takže nám určitě hoďte like třeba dolů do komentáře nebo na Facebooku. A já bych vás chtěl poprosit ještě o odběr tady na YouTube, moc nám to pomůže. A sledujte nás na Facebooku, zakládáme i nový web, Doje to. A sledujte nás na Instagramu World Tour Cycling nebo na Twitteru, Doje to. A já vám děkuju za pozornost, mějte se hezky a někdy příště nashledanou. Jenom dodám, že všechny důležité odkazy, které budete mít v popisku pod videem. A pokud by vás napadl nějaký jezdec, který byste chtěli do toho druhého dílu, tak nám ho klidně napište do komentářů. Budeme za to rádi. Takže já taky děkuji za pozornost a tady zase někdy nashledanou.